Teď bych se chtěl upřímně omluvit všem lidem, kteří mi skočili na to, že bude nové videjko, jako ono bude, ale bude až zítra. Jelikož to se mi sice povedl ten make-up akorát, já jsem tak unavený, ale tak, že to video stojí za hovno a jde to tam na mě vidět. A stříhal bych to asi 2,5 dne, protože to video má 40 minut, což ani editora bych nenechal se stříhat. Jelikož by tam asi nechal většinu času, což já nechci, žádného editora ani nemám. Jednoho jo, ale nevím, jako požádal bych ho o to, ale to je fakt strašně dlouhé. Nehledě na to, že mám neumyté vlasy, jakkoliv nejsem prostě nějak úplně uvolený, jako fresh. A nechci to video jako úplně vydávat, jelikož fakt jako nejsem na to prostě hrdý a stojí to za hovno. Každopádně tímhle bych vám chtěl popřát dobrou noc, jestli se teď díváte. Je 21:01 a já už umírám. To video mělo být natočené tak ve 3 hodiny odpoledne, když jsem se vrátil ze školy, nebo v 1. Akorát mi se tak brutálně nechtělo, že teď jsem si šel prostě na to, co mi to blíčí, že to budu natáčet. Že jsem začal v polovině toho natáčení umírat a prostě absolutně nejsem jako fresh na jakékoliv videjko už dneska, takže mě omluvte. Dneska prostě žádné video nebude, bude jenom ten short. Takže děkuji vám, kdo to pochopil, jestli jste to nepochopili, tak prostě si odeberte odběr, pakujte do pít. Takže čau ves. A doufejte, že se do zítra pěkně vyspinkám a bude nové videjko.